Musíme jezdit do ciziny dělat, protože tady rozbili pracovní prostředí. Podívejte se na stavební firmy kolem sebe. Podívejte se do krámku, mnohokrát tam musí lidi dělat na černo, protože se neuživějí, protože prostě nemají jinou možnost, jak pracovat. Takže já bych vám chtěl říct, lidi, běžte, neste v srdci to, že tohle děláme, protože to děláme pro vás a víme, že je to jenom o vás. O žádných politických stranách, o žádným Paroubkovi, o žádným Topolánkovi. Kradou životy lidí. Dneska bez peněz nemůžeme existovat. Všechno je neskutečně drahé. Energie, voda, plyn, topení. Všechno máme za neskutečné peníze. A já vím, panové policajti, jak to je hrozný. Hejt v těch vašich monterkách, řeknu, jako mám já ty pracovní. A dívat se na to, jak Jarouškové a ostatní z té policie dělají hlupáky. Je to hrozný. No, přijeli jsme sem lidem říct o tom, že existuje skutečná demokracie, která má v druhém požadavku větu nebo odstavec, druhý požadavek, ve kterém vlastně chceme, aby se politické strany neúčastnily voleb. To znamená, aby politické strany byly vlastně jakoby vyjmuty z voleb a volili jste si lidi, který znáte v místě, bydliště, protože tady s váma bydlí, protože na základě toho víte, co ten člověk je zač, a ne politickou stranu nebo člověka na kandidáce, kterýho sem přestěhujou, ubytujou a řeknou, že bude volený tady, protože tady seženou ten antobus těch voličů a na základě toho vlastně ho zvolí ta politická strana a tak dále, nebo vyhrají volby. Šel podat vysvětlení, on už je zběhlej, protože to neděláme poprvé, takže jim řekne, co si o tom myslí, anebo respektive lepší je neříkat nic, protože v tom správním řízení se budeme se odvolávat na petiční zákon, na základě kterého můžeme přijet kdykoliv, kamkoliv, bez ohlášení, bez záboru a bez petičního práva. Tak. To, co se stalo, není to normální, protože oni se na nás nedívají, oni se nedívají na mladých, jak mladí žijí, jak co tým mladým vytvoria, co tým mladých lidí čaká, jaký život. My to už prežijeme, ale jak oni budou budovat, jak oni postaví k tomuto, za to, že člověk řekne pravdu, čistou pravdu, tak je to také morálné, že někoho zoberu za pravdu, kterou skutečně je to, pravda se těžko slyší a pravda se těžko počúvá, a to takto nejde. Však veď to už se takto žít nedá, veď nás už lidi do zoufalstva dávají, skutečně do zoufalstva. Už takto žít, to už, to nepřipadá do úvahy. Nepřipadá, dneska kdo nemá peníze, nemá pravdu, kdo má peníze, má pravdu. To už takto nejde, skutečně nejde. Toto oni chtěli demokracii, aby exekutory na nás poslali, na nás chudých, posouvají exekutorov, o všetko majetky nám přicházíme, strachu žijeme, strachu, co bude ďalej. Byty, všetko se zdražuje, všetká strava, všechno, to nemáte ťahať. Nejsou to místní, my jsme je nezvali, my tady jsme je nechtěli, oni se v podstatě tady s tím problémem svezli a přišli se tu zviditelnit, ale určitě se na to dívám negativně, nikdo je tu nechtěl. A myslím si, že trošku tu atmosféru zkazili. Protože tady probíhá petice za skutečnou demokracii. Je zde všechno, co tady má podle zákona být. A to, že jste odtud odvedli Miloše Kacha, je v rozporu s ústavou České republiky. Ale vy neznáte, co je ústavní pořádek. Vy neznáte, co je ústavní pořádek a co je petiční právo. Protože kdybyste to věděl, tak byste řekl, že Miloš Kach tady vůbec nic neporušil. Vůbec nic.